Je to kostel nebo pevnost s mohutnými hradbami. V případě svatostánku svatého Jiří v Nákle na Olomoucku se jedná o obojí. Zdejší opevněný kostel je státní kulturní památkou a ojedinělým příkladem, kdy dům boží sloužil pro duchovní účely a zároveň skýtal i ochranu pro obyvatelstvo před nepřáteli. Hradební zeď zlomového kamene je široká místy až 1,5 metru a vysoká až 10 metrů z jedné strany s předsunutou obranou baštou. Opevnění má dva vstupy. Hlavní brána se sochou Panny Marie Lurdské je celá z korálů, což je další ojedinělost tohoto unikátního církevního areálu. Druhá menší branka z boku je opatřená schodištěm, dvoukřídlými dveřmi a krytá střížkou. Kdysi zde stávala středověká tvrz nebo hrad. První písemná zmínka o farnosti v Náklu pochází už z roku 1140 a o prvním kostele z roku 1250. Později byl ale vypálen a zčásti pobořen. Koncem 17. století tady vystavili nový. K hlavní věži přiléhá ještě jedna menší zakulacená se střílnami a šnekovým schodištěm. Možná bývalá hláska onoho starého hradu. U kostela také býval hřbitov, což připomíná ještě pár dochovaných pomníků. Interiér má převážně barokní podobu, do které jej přestavili majitelé premonstráti z olomouckého klášterního hradiska. Nad hlavním oltářem je obraz svatého Jiří. Po stranách sochy významných představitelů tohoto řádu, včetně zakladatele svatého Norberta. Na jednom ze čtyř bočních oltářů je spodobněn svatý Izidor z Madridu, patron zemědělců a dobré úrody. Za pozornost stojí kromě jiného i dřevěné lavice z reliefy a varhany ze začátku 19. století varhanáře Oranského z Olomouce. Ve věži kostela s renesanční atikou jsou dva zvony staré více než 500 let. Bohatě zdobený kamenný portál nad vchodem pochází z roku 1698. K tomuto místu se také váže pověst. Když sem tajně přicházeli útočníci, začali poblíž kejhat husy a varovali tak obránce. Proto má Náklo ve svém znaku dva husí krky. Dnešní soutěžní otázka zní, z čeho je hlavní brána do Náklského kostela. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 27. listopadu. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.